Dobrý den, dámy a pánové. Tak jsme si pro vás připravili to videjko, jako s týma marshmallownama. Vidíte? Mhm. A my se to teď pokusíme téměř všechno narovnat. Takovou soutěž, no. No, budeme si dát po jednou, kdo jí to trošky narve víc. Tak na to si dám škopíček. Máme ještě? Máš tu na. Odvádění. Aby to šlo líp do žaludku. Můžem začít. Jo, tak já začnu. Ženský mají přednost, že jo? Ano. Tak já si dám teda ten no. První. A ještě říkej, kolik jich máš, jo? Ne, musím říct. Chubby bunny. Chubby bunny. Tak jo. Doufám, že pak nevednu z toho. Chubby bunny. To bude nová inspirace. Chubby bunny. To bude nová inspiračka pro babicvi dobroty, vole. Marshmallowy na pivě, vole. Všecko splátne, tak já jdu do třetího. Necháme porusit a zapéct. Chubby bunny. Tre? Chubby bunny. To děláte jak s čurákama. Uno, duo, tre. No, teda čtvrté, jo? Mhm. Čtvrtý penis. Já mám tu pomalu, já na těch čurákách netrénu. Chubby bunny. Chubby bunny? Já teda nepotřebuji na videu svůj krásný předkus, ale tak... Je to pro mě. No prostě podle toho se točím, tak myslím, že jsi ještě v Africe nebyl. To je páté, jo? No. Chubby bunny. Mám taky páty, takže Chubby Bunny. No to má si spát znovu. Jsi v pořádku? Jsi záchranku. Nebo já budu doktor. Ale ještě ne, jo? Ještě nejsem. Chubby Bunny. Kolika tej? Šestej? Mhm. Chubby Bunny. No jedu! Můžu já? Je Chubby starobrno. No jeď bez přestávky. Super. No. Chubby bunny. Narví to tam, vole, té huby jak kapr. On si pomáhá, to není fér. To nemůžu. Je já. To se může pomáhat. Chubby bunny, píče. Chubby bunny. Chubby bunny. Neboj, točím. Chubby bunny. Jo, máš malou trošku, co? Ale vím to. Máš, máš větší, vole, tu chlebárnu, vole, než on. No jedu. Vyhodíš trošku spartu, co? Čo ty vypadáš, vole, jak po natáčení porna, vole, to je strašný, vole. Co děje? Říkám, to půjde z nosu jak u porna, vole. Ještě scházel. Jakže blowjob bunny, nebo co? A jo. Zaspí tam ty kule do papule, vole. Tak já jdu na ten devátý, jo, hosle. Chubby bunny! Do prdele vypadáš jako pornoherečka, vole, už. Přidej. Vypadáš jako bys měl strčený péro i s kulema, vole, v držce. Já potom pivu vrhnu, vole. Tak já potom pivu. On vyhrává. On to políká, puta. Ty polikáš? Oh, a teď si jistý i ty ho vyflusnutý, vole. Když se to máš kvůle, tak si těžíš i ty vyflusnutý, vole. Ne, vem mu kameru, ty máš čistý ruce, a jde teďka on solo, vole. Tady tyhle? Mhm. Nervy si jedou by. Tak zkusím to, no. Nechci stát vytočit, no polož to na zem. Ne, musím dotočit, jo. Nechci si jezdne, to vyplý, mě jsem dělal blbě potom, ty. Ale ne do toho, pičer, ten už rád, vole. Tak ty vole, já mám malou hubu a potom pivu se mi chce, už jsem to... Dojel jsem to! Já to hodím semka, vole.
Fuj, vole, tady se potápí. Co? Kde to bude, hova? Bon, vem tu kameru. Patrik si sedne místo tebe. Tady se... 12! 12, jo? Ale nech to držce. Jo, že hodíš svojí matce, jo, rozumím, vole. Nechám to v té držce. Pak počkej, pak tam se ještě do toho zde spát. Ne, to musíš ještě. Nic, nebo to, no, tak počkej. Jedna. Čaby vany, kámo. Do toho mám vany. Čaby vany. Čaby vany. Druhej. Čaby vany. Třetí. Musím říkat. Jo, že to zní reglačně. Reglačně. Čaby vany. Počítej, no. Čtvrtej. Kolik to hodí, čaby vany? Jo, už mě z toho drží, bolí držka. Já říkám, že tam nedáme více 15. Jebu tvoji matku! Šestej. Čaby vany, jo. Čaby vany. Sedmej. Osmej. To tam nebudeš ty kastrole, mluvá. Devátej, a teď řekni čaby vany. Jo, taky tě miluju, Patričku. Co? Ty máš ještě plnou hudej, ve? Jo. Je 12. No řekni, čau, vybany. Já? On nás trumpnul, ne? 14. Řekni, čau, vybany. To je... To je horší jak orál. 15. To nic nerozesní, ne? Ještě je tam plno. 16. Ten nás vždycky posral, vole. Tak to by to teklo už při devíčí, já ani ne? Já bych se tomu smál, on se nesní. Mu to tyče normálně. Čau, bývaj. 17. Dávně se mě tady nepobrát. To narví do nosu třeba, je. Hej, kdo říkal? Bo... Nevadí, že to vyčuje, hlavně, že to tam je. A že řekneš čaby bany, řekni čaby bany. Už nemůže mluvit. Už nemůže ani dělat zvuky, vole. On to tam rve a nemá kala. 18. On to má jak kontejner tu držku. už povoluje. Prý, když to nebudu mít kam rvat, tak to narvu do prdele. Už máme půl. Ten má fakt hlad. 19, vole! Ty bys spolklaj máti, vole. A teď řekni nakonec čaby bany. Čaby bany! Což je ti smrti s tlami. Dobrý, a dnešní bude... vítězem. Dneště... Dnešním vítězem je Patrik. Je to tam. Taková pěkná kopa, no. Ano, vyfojte si to, rozložte si to. Tak to jsem vítězem dnešní, jak se to jmenuje? Marshmallow bitvy. Jo, no. Jak se to vypíná? Takže po dnešku můžu natáčet porno.